vítám vás u tohoto takového dílu. Kdo si myslí, že zemřu, tak to je moja sestra, která teď navádí. Takže 3, 2, 1, teď. Takže málem nám tady tahle sestřička zemřela. Že? A teď jde moja sestra, no jeď. No? Můžeš. Mám tu nosličky. A A já jedu. jeď. Pojď sem. To je všechno. Ne, ještě pojedem dvakrát. No, Co? nemusíš jezdit, jenom mě natoč. Ale já si taky zajezdím. Určitě to chci. Doufám, že se zase nezabiju. Jedna paní, ona měla to již takový rolák černočepico. Ona si jako myslela, že je kluk jako. Že tedy? A jedem a nezabijem se. No a zase je ze skateboardu. Pryč. Ještě já jedu. Ahoj. Takže můžu jet? Jo. Tak jedu. Já to zabiju. Ne, nezabiju. Zabije se. Sakra, zase se nezabila. Počkat, Májo, zůstaň tam, tak na zemi. Májo, a teďka máš na YouTube, jo? Dáš to na YouTube? Ne. Můžeš. No a teďka poslední pokus, jo? Já ještě. Májo. Ne. Májo, prosím. Už se zabila, jak lezla nahoru. Tak já jedu. Pojď sem. Takže my se loučíme. Čau.